A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Patrik Děrgel. Patrik Děrgel je mladý, nadějný, talentovaný herec. Teď začínající i zpívat, že jo? No, tak snažím se. Dal jste se do toho trošku. A mě zaujalo, když jsem se koukal na to vaše kurikulum, víte, což je asi na tři řádky zatím. Co to je? No, ten životopis, ale my jako latiníci to říkáme takhle. Jo, takhle. No, jako život v kostce. U vás je taková kostka zatím chatrná. Taková kostička, no. Ale jste mladý, že jo? Kolik vám je teď? Mně je 27. No tak jste trošku zase starší, než jsem si myslel. No. Jste se věnoval hokej nejdřív? Době hokej intenzivně? Hodně. A pak jste šel na zkoušky na konzervatoř nějak tak jako vlastně bokem, nebo proč? No, tak to nic jiného mě nenapadlo, no, v tu chvíli. No a jak vás napadlo to? No tak to bylo jediný, kam šlo jít, jako... Mě fascinuje, že hokejistu napadne konzervatoř. No, oni měli přijímačky na tu konzervatoř jsou jako dřív, než na ostatní školy. A měl jste to nějak blízko baráku, nebo co? To ne, to vůbec ne, já jsem z Bohumína, ono to bylo v Ostravě, takže jsem musel něco udělat, jako. Aha. No tak to je od vás hezký, že jste dojel až tam a... No, po té konzervatoři jste dělal zkoušky na DAMU? No. Tak jsem dělal zkoušky na DAMU. No ty jste taky udělal, ne? Se na mě tak smějete. No, ty jste taky nikoho rozesmátýho ještě nikdy neviděl? Vy jste smějete tak potutelně právě, no? To je zajímavý. Ne, tak já se tak přátelsky usmívám. No ne, pak jste dělal zkoušky na DAMU, ty jste taky udělal. Ty jsem taky udělal, takže jsem šel na DAMU, tak jsem zase studoval herecký. Ale tam už jste dostal nějaký herecký nabídky, že jo? Tam jsem dostal jako... už na škole a začal jsem hrát ve Švandově divadle. Ve Švandově divadle, no. Taky nějaký film a televize bylo něco. No. Čili ta DAMU potom byla z toho nějaká pobouřená, ne? No, to oni bývají. Tak stalo se to takhle přesně. A tím pádem jsem to vlastně nedodělal, jo. Protože... No, tak stačí, že jste si čuchnul, ne? No, čuchnul jsem si, bylo to super a... Super, no a teď hrajete v Národním divadle, ne? A teď hraju v Národním divadle. No tak to dej bez DAMU, jak je vidět, jo. No tak, to já nechci zase dávat jako nějaký návod na to, že to jde bez DAMU a tak to. Já si myslím, že ta DAMU je jako potřeba. Ne, to je určitě potřeba, stačí aspoň třeba ročník, dva, ne? To já jsem měl dva a potom jsem to zabalil. Ale u vás je to zajímavý, že... Jste byl ten aktivní hokejista, vy jste hrál docela dobře ten hokej, ne? Hrál jsem, no jako tým jsme hráli dobře, ale já jsem byl vždycky tak dvojka, trojka, já jsem chytal. Jste byl brankář? Já jsem byl brankář, no. Aha. A takže já nevím, jestli jsem, asi kdyby hrál dobře, tak to pořád dělám. Tak ten brankář to malinko vysvětluje, to je vlastně takový malý pódium, takový divadýlko vlastně ta branka, že jo? No, tak... Protože kdybyste byl třeba útočník nebo obránce, tak je to jiný, ale ten brankář stojí taky na místě před lidma. No, takže vlastně tak, to k tomu trošku blízko má, ne? To jo, a jsou to strašní nervy, protože každá chyba jde vidět, že jo? No, nejhorší je, když na vás jedou asi, ne? Jo, a to já jsem měl rád, to mě bavilo. Já jsem si vždycky říkal, tak pojď, jako. A... Jo. A čekal jsem... Já jsem byl napjatý, jako jak to dopadne, jestli to jako chytím. Kudy mi to tam dá, jak? No, přesně. Jak je to možný, jsem tam měl nohu? No, ale v Národním jste začínal, myslím, Hamletem nebo něčím takovým? Ne, to bylo ve Švandově divadle. Ve Švandově jste začínal Hamletem? Nebo tam už jsem, já jsem tam nějaký role měl předtím a pak přišel ten Hamlet. No, to je pěkná kláda, že jo? No, jsem byl v šoku. Jo. No, tak to víte, tak když přijdete... No já to nevím, mě to nikdy nedali, jako... To nedá, že by chtěli desinfikovat divadlo třeba, nebo tak. Ne. Vy jste byl dobrý. No ne, ale tak to je jako těžká role, že jo, a to jo. Velká. No a tak co, tak jste si doma na to lehnul a trénoval? Jak říká vždycky moje maminka, no tak říkají, jako nacvičoval. Nacvičoval, no. Tak co, už jste to nacvičili a to... No ale tak se vám to povedlo, protože to mělo docela dobrý dopad, ne, v tom oboru. Jo, dopadlo to dobře, no. Já jsem z toho byl hodně nervózní, protože
Sám, no, to jako, přijdete a vidíte Hamlet, Jergel. A do toho oni vás porovnají s těma 300, co to hráli před váma. Přesně. Ještě vám začnou říkat, že nejlíp to hrál ten v roce 23 někdo. No. A nebo mně se stalo, že oni říkají spíš takový jako, a vy teď zkoušíte toho Hamleta? A říkám, no, zkoušíme. Je, na to ani nepůjdu, já se tam chci kazit, já jsem viděl Němce. A No. A hlavně říkají jména mrtvých herců, protože tam už se to nedá ani porovnat. Takže říkají, ne, to já viděl nezapomenutelný, to bylo jako, to bych si nadskazil. A my tady máme ukázku ještě z jiný vaší dovednosti takový. Ježišmarja. To myslím taky docela dobrý. Ne. Se podívejte. Je strašný teda. Patriku, co povíš, co nového? Autodrom, Gigula Autodrom. No a tady to máme, ne? No, tak já řídím rád, jako jo. To nevypadá. Tak to začíná Ondráš, tak musíme... Adrenalin zvednout. V tomhle jste jel teda? Ne, já jsem byl ten, kvůli kterému se tohle stalo. Vy jste byl ten, kvůli kterému se tohle stalo? No, my jsme jako předjížděli, my jsme jeli na představení a předjížděli jsme auto a ona, kamarádka, která řídila, tak si nevšimla, že v tu chvíli nás začalo předjíždět tohle auto. A vytlačila ho do svodidel a už jsem jenom viděl, jak za náma letí prostě Ježiš, auto a říká, Adelko, zastav. A ona jak byla v šoku, tak říká, ne, nestihneme představení. Nechtěla zastavit. Takhle, za váma mrtví a ne. Říkám, zastav, tam lítají auta, že jo, to není normální. A fakt nám trvalo třeba kilometr, než jsme ji donutili jako zastavit, tak ona zastavila, bylo výborný. Že jsem chtěl vyběhnout, jakože poběžím pomoct těm lidem a ona vyšla z toho auta a říkám, zavolej záchranku, zavolej policajty, já běžím tam a ona jo, zavolala a jenom slyším, jsem se rozběhl a slyším do toho telefonu, jak ona, dobrý den, my jsme na dálnici, já jsem někoho zabila, já jsem zabila. Tak jsem se tak zastavil, říkám, to je jedno. Když jsem tam doběhl, tak vidím v dálce prostě normálně helikoptéra, takhle přiletěla normálně helikoptéra, hasičský vozy, takhle to přiletělo a rovnou se vlastně to dopadlo dobře, protože se hned otočila a letěla zpátky, protože ta holka byla výborná, to řídila taková mladá slečna, měla takhle jako střep v ruce a ten kluk, který seděl vedle ní, tak ten vylezl a říká, no převrátil jsem se s autem na střechu po třetí a poprvé jsem byl připoutaný a je to lepší teda. Opravdu. To je unikátní historie. Prosím vás, to jste se tam sešli pěkná parta. No jo. Ale zaplať pánbu, že to také dopadlo, že? No to jo, no to ježišmarja. To mohlo být trošku horší kafe. No. No a tak prosím vás, vy teďko máte nějakou přítelkyni, už jste nějak prozradili, že čekáte taky miminko, že jo? Jsem čet někde. No je to tak. Jo. Se těšíte? No já se těším. Čím víc se to blíží, tím víc se těším. No tak to už bude brzo, ne? Ne, to ještě čas. Právě... No, díl než 9 měsíců to nebude, jako. Toho času je i tak málo, jako. Je pravda, že to letí. Co to člověk zjistí, že to tak je, tak najednou už je to v půlce, jo. No, letí to. Tak v půlce už je to. No, tak zhruba. Jo. Tak gratuluju. Už víte, co to bude? No, tak já děkuju. No, nevíme. Vy jste takový ty, co... Ne, vůbec. Nezjišťujete. To chci vědět okamžitě. A moderní, že se jako neberete spolu jako manželství a tohle, ne. Já nevím, co, jako, jak moderní, jako... No, že se jako neberete se navzájem, jako... Navzájem. Jako, že se nevezmete jako manžele. Tak ono, to člověk nestihne, že jak jste říkal, to letí rychle. No, takhle. No a teď jste si dal ještě na zpívání, že jo? Máte kapelu? S kapelou? No. Emou? S Emou, no. My jsme hrajeme už 2 roky, ale moc nekoncertujeme, tak teď 7. května budeme mít koncert v La Fabrice. Taková velká prostě pro nás věc, jo. Protože my jsme vždycky hráli, tak většinou jsme hráli ve dvou sami. A jako ve dvou, jako s kamarádem nějakým? S kamarádem, no. Jsme hráli na zkušebně, kdo šel okolo, tak si poslechl třeba v divadle. A teď už nás je 7 a tak si tak jako hrajeme. No a co hrajete, nebo sami si to skládáte? Sami, nebo... no, já píšu texty a jako vždycky naspívám, že, do mobilu melodii nějakou a pošlu to Míšovi a ten z toho udělá hudbu. A texty si píšete sám? No. A co vás tak baví jako žánr hudební? No, pokaždý to je něco jiného. No, jako to, co člověka zrovna napadne. No a tak vy žijete takový šťastný, bezstarostný život zatím, jo, ne? Jo, jsem pěkně. Že jo? No, fakt.
A co tam říkali doma, že jste se stal najednou hercem takhle a v Národním divadle, musí být na vás hrdý, ne? Jo, tak to asi, jako jo, no, tak já jsem se jich na to neptal, ale... Vy jste se jich na to neptal? Ne. Já to takhle mám... a vědí to? Vědí asi. Jo. Oni jsou asi taky rádi, nebo jako jsou. Oni jsou vždycky rádi, když ví, že dělám něco, co mě baví, no. Ale oni to tak neprožívají. Já jsem fakt z Bohumína, tam to je trošku jako jinak, no. Jo. No, já když jsem volal mamince, to je skvělý, já jsem volal mamince, že jsem nominovaný na Natálii. Ano. A chtěl jsem se jako někomu jako pochlubit svěřit, tak jako no. Svěřit. A oni mi dovolili, jako, že to můžu říct teda mamince, tak jsem jí hned volal, říkám, maminko, já jsem nominovaný za Hamleta Natálii. A ona říká, ježiš, to je super, no a už si dneska jedu? No. A bylo vyřešeno, no. Tak byste se poradoval, ona se zeptala na to podstatný. To tak je. A byli jsme u vás spokojeni. Prosím vás, vy jste z toho Bohumína studoval v Ostravě. A pak jste přišel do Prahy. No, no. Byl to pro vás nějaký zážitek? No, to byl velký zážitek. Jo. No. V čem? Tak nic příjemného, no. Ale... No, tak jistě. Co se stalo? No, tak vy jste Pražák, co? No. No, aha, no, tak to je prostě těžký popsat, no. Je to kulturní šok? To věřím. No, tak je to... Zase se usmíváte takhle. Ale to... No tak věřím, že když přijedete z Bohumína do Prahy, že je to kulturní šok. Ale myslím i v tom smyslu, že jsou tady prostě jinak nastavený jako rytmus života, prostě nějak to jako jede prostě všechno jinak. Lidi se honí za úplně jinýma věcma než v Bohumíně, že jo? Je to prostě větší tempo a člověka to tak jako si říká, počkat, já chci asi trošku si vydechnout, jako... No tak to je jasný. Na zahradě doma, že? No tak... Čím větší město, tím větší dojem je z toho rytmu, to tak bývá. No já jenže já to neznal, já to vůbec nevěděl. No a tak vás to trošku zaskočilo, dneska už jste si zvyk, ne? Jo, teď už se mám zase pěkně. A když přijete do Bohumína, tak vám přijde klidný to město, ne? Je to super. Jo? No. A jezdíte tam? Jen moc ne. Aha. A proč ne? Tak není čas. Přesně, no a... už jsme u toho a to je to pražský, no, vidíte, že? No, není to čas. Pražský. No a tady hrajete na Primě taky v seriálu, že jo? Ano. A dobrý? No, ne, tak jste výborný. No, ne? No dobrý, no tak co vám mám říkat? Skvělý, super. No a tak si dáme tu Emu, ne? Dáme, jo. Patrik Děrgel! Černou k nepoznání a rouška cudnosti mi v rouhání nezabrání. Kudrlin plný chřtán, ačkoliv směr je rovný, tělo tvé do kořána, hlava plná císařovny. Topí mě vůně, víš, dýchám tě, nemám plíce, pory, co nezmrazíš, tě více a více. Jsi slovo do všech věd a hned je věta holá, jsi náraz kastanět, má přidělená hyperbola. Ty jsi to téma, uvízlí na jazyku, nejtvrdší měna v soukromém panoptiku. Ty jsi to ticho, co křičí, pevná je zem, a tak se líhnu, a tak se líhnu, a jsem. Ty jsi to téma, uvízlí na jazyku, nejtvrdší měna v soukromém panoptiku. Ty jsi to ticho, co křičí, pevná je zem, a tak se líhnu, a tak se líhnu, a jsem. Be
Píšeš mi do tváře, vrásky jsou řádky tvých slok. Chci příběh ze snáře, být deštěm, který ti zmok. Vteřinu po vteřině, chci to tvé zalikání. Hladím tě po hladině, v dramatu usínání. Na burze všech tvých chvil, které jsou zrovna k mání. Jsem si tě vyprosil k dennímu užívání. Až si tě ovinu, nevíme, co se stane. Kořím se tvému klínu, vídám to nevídané. Že si to téma uvízí na jazyku, nejtvrdší měna v soukromém panoptiku. Ty si to ticho, co křičí pevná je zem. A tak se línu, a tak se línu aj sem. Ty si to téma uvízí na jazyku, nejtvrdší měna v soukromém panoptiku. Ty si to ticho, co křičí pevná je zem. A tak se línu, a tak se línu. Skupina EMA.